Lehátko Winchester. Levné, kvalitní. Tak, teď vám ukážu, jak se na tom skromném lehátku musíte pohybovat. Nejdříve dáte nohy tady do té malé mezírky. Poté, jestli si chcete sednout, tak si musíte sednout tady na tu tyč, protože jinak by to pod váma křuplo samozřejmě. Tak si sedneme. Tak, jestli si chcete musíme se takto převalit a zvednout nohy. Jednu, druhou. Pak už je učíme. Aby toto lehátko pod námi, aby jsme se prostě nepřevrátili silou a neměli otřes mozku a vyražení. Musíme se chytnout těchto kvalitních úchytek, kterými se převrátíme do zádu. Také samozřejmě... Tyto... Takže si nemůžeme vyrazit. Uchylíme svůj zadek do zadní části lehátku. Nejhorší na tomto lehátku je, že na ně musíte posilovat, ale zároveň je nejlepší v tom, že stojí jen 10 000 a je velice kvalitní. Jelikož relaxujeme, tak nemůžeme se zvedat tím, že posilujeme svaly. Musíme se prostě zvednout nějak inteligentně, aby jsme nevypadali jako pravicí lidé. Musíme dát takto ruce, takto nohy a teď zachytneme tyto o ty tyčí. A tak je vám to jasné? Jo, teď tam to předveď. Tak, zvedla jsem se kvalitně, viděli jste, že jsem ani nemusela posilovat. Teď už stačí jen, abyste znali krásné vidí. A toto lehátko stojí 10 000. Nejlepší, ale to nejkvalitnější a to nejhezčí stojí 12. Takže je samozřejmě výhodné koupit si jich 7-8, protože vám dáme 100 korunovou slevu. Lehátko Winchester!